Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 31. 64. 28. 34. 33. 63. 36. 12. 40. 5. 66. 62. 25. 68. 4. 59. 26. 39. 14. 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 9, 8, 2, 6 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.